No, včera jsme byli ve Zlíně, samozřejmě celý ten týden směřoval k tomu, že se v Praze sejdou skutečně zástupci z celé republiky, což jak vidíte, tak se právě odehrává. Já můžu říct, že celá ta šňůra byla pro mě velkou radostí v tom, že jsem na těch náměstích potkával lidi, kteří jsou stejného názoru jako my ve Zlíně, tak stejně v Ústí, v Olomouci, ať je to i v Praze, kde samozřejmě lidem není potřeba vyprávět, jak mají volit, u vás dopadají volby jinak. Není tady to sociální pnutí jako na severu, kde sbírají komunisti velmi snadno své hlasy, ale samozřejmě je dobře, že i na tom severu se rodí tady tyhle ty aktivity. Přišel mi mail, že si máme zkusit přijet do Ostravy, jestli se nebojíme. Psal mi nějaký soudruh, který pak to ještě opatřil tím, jak by mě bylo potřeba podřezat svázaného v kozelci. No tak to jsou takové maily, které samozřejmě mají svoji úroveň předvídatelnou od komunistů. Velmi rádi zajedeme do Ostravy, stačí, když jeden jediný člověk tam pozvedne hlas proti tomu seskupení v ostravském kraji a okamžitě vyrážíme. Nejsme nějací vývozci revoluce, abychom přijeli do kraje a sami z jiného kraje jim tam dělali jakousi propagandu. Ale jestliže se některé kraje dokázaly zbudit, tak skutečně děkuji vám všem, kteří jste mě přivítali tenhle týden a strašně se těším na spolupráci. Písnička, kterou jsem napsal před 15 lety a myslel jsem, že bude aktuální tak rok či dva. Tak už jsou tady, stejně tak jako kdysi, kupředu zády, samet a kompromisy. A plán se daří, snadnou si kořist dělí, na místo tváří, koukáš jim do prdelí. Jsou tu snad navždy lháři a sliby leví, pod rouškou pravdy křivá se huba šklebí, infekce doby, nadvláda uniformy, na 4 doby, z reformy do reformy. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem snil a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Zase nás někdo ošidil, když pravdu znárodnil, do tváře uhodil. Já říkám, až tuhle písničku slyšíte v rádiích, tak jsme zvítězili. 15 let, už tady je spoustu tváří, kteří máte mé CDčko. Vídáme se tady na náměstí, tady jsem byl snad 70krát. Dělali jsme demonstrace proti Grossovi, proti Paroubkovi, proti různým komunistickým pohrobkům, kteří směřovali to dění, tu situaci do toho bodu, ve kterém se nyní nacházíme. Tihle lidé už dávno chtěli vládnout s komunisty. Tihle lidé se jich neštítili v době, kdy ještě byla síla veřejného mínění to nepřijmout. Ale oni prostě šrubují tu matičku, až to dotáhnou a bude zle. Jestliže někdo říká, že už dnes nemůže být tak zle, jak komunisti dělali dříve, prosím vás, tohle si v roce 46 zřejmě mysleli lidé také, i v roce 47. A mě právě tohle období, které teď prožíváme, ta léta před rokem 48, která jsem neprožil, ale mám je nastudované, tak velmi připomíná. Komunisti nás chtějí vyvázat ze všech mezinárodních důležitých paktů a společenství, které nás ochraňují, které nám dávají jakousi náležitost v kulturním světě a netáhnou nás do Asie a k totalitě. Komunisté jsou proto, abychom vystoupili z Evropské unie. Ano, nejsem nekritickým obdivovatelem tohohle společenství, ale pojďme ji změnit. Pojďme ten socialismus změnit trošku za to, aby se ty peníze investovaly správným směrem a nebyla ta byrokracie tak rozbujelá. Chtějí nás vytáhnout z NATO, aby ne. Jak by mohli znova přistát tady letadla a vylodit se tady tanky s nich a znovu střílet do muzea a pochodovat tady 70tisícová armáda spojeneckých vojsk ve velkých uvozovkách, pokud jsme v NATO. Tam je článek, že pokud je kdokoliv z jejich členských států napaden, zbytek světa, zbytek NATO okamžitě přilítne. A já bych tady strašně rád viděl Američany, Francouze, Holanďany, Němce, kohokoliv, aby nám přišli na pomoc. A Rusové vědí, jak na to, komunisti vědí, jak na to. Vyvázat nás z těchto společenství, zvítězit ve volbách, znovu si dají článek 4 do ústavy o jaksi vedoucí úloze KSČ a je vymalováno. Nikdo nám nepomůže.
A celý svět se nám bude smát, řeknou, Česká republika se znovu rozhodla žít v totalitě. A my jsme tady proto, abychom jim řekli, že ne všichni. Vlastně rád bych tu přivítal člověka, kterého jsem tady viděl postávat, který nedávno jsem byl na několika školách, protože tam dělám takovou osvětu proti komunistům zase hudebně, o potlačované kultuře, a byl jsem přizván na gymnázia, kde se promítal film České děti. Bylo to o člověku, který má opravdu asi z nás, co tady jsme, ten největší podíl na tom, že Palachův týden skutečně vznikl a že má odkaz, který, jak už jsem řekl, komunisti tvrdí, že špiníme tím, že jezdíme po náměstích a říkáme, že s komunisty prostě nechceme mít nic společného v naší zemi. Já bych strašně rád přivítal pana Petra Placáka. On už... Nevím, jestli s tím Peťa počítal, že půjde teďko na plac, ale já jsem se na něj tak těšil, že jsem si dovolil to tady teďko chviličku moderovat. Petře, mikrofon je tvůj, vítám tě tady. Dobrý den, tak já bych chtěl jenom vyjádřit podporu studentům a ostatním lidem, kteří dělají ty akce proti těm komunistickým školským radním, protože podle mne instalovat například člověka, který velel pohraniční stráži a de facto oddílu, který vlastně střílel ze zálohy lidi jenom proto, že prostě nechtěli žít tady v téhle republice, tak to je podle mě naprosto perverzní. Je to asi něco podobného, jako kdyby ředitele mateřské školky instalovali pedofila se sadistickými sklony. Jo. Ale to je jedna věc, jo. To je, prostě víme, co jsou komunisti zač, a prostě jim to připadá naprosto normální a naopak jim se ohrazují proti tomu někdo ohrazuje. Ale co mě na tom připadá opravdu úděsného je, že sociální demokraté na tohle to přistupují. Jenom z důvodu prostě vlády, která je absolutně ideově vyprázdněná a jde prostě jenom o čistou technologii moci, jo. Aby mohli udělat tu vládní koalici v kraji, přitom tam měli jiné strany a ty možnosti samozřejmě byly, že mohli udělat ty koalice s jinýma. A je to naprosto krátkozraký od nich, protože sociální demokraté byli vždycky první, komu šli samozřejmě komunisté po krku, jo. Protože oni se samozřejmě dělí o stejné voliče, a sociální demokraté nikdy nemůžou soutěžit v demagogii s komunisty. A tady větší nebezpečí teda dneska vidím, než samotný komunisty, právě vývoj sociální demokracie. Buď to půjde cestou nějaké evropské demokratické levicové strany, a nebo bude soutěžit právě s komunistama o to, kdo bude větší extremista. A bohužel teda mně se zdá, že to vedení sociální demokracie se to vůbec neuvědomuje. A teď pokud bude na hradě Miloš Zeman, který je naprosto cynický a je mu úplně všechno jedno, jenom že si s prominutím uprdelí ten svůj zadek prostě někde v nějakém křesle, tak je schopen udělat cokoliv. Takže podle mě dneska je větší nebezpečí vývoj v sociální demokracii pro tuhle zemi a vůbec pro demokracii v této zemi, než samotný komunisté. Podle mě je volí pořád stejné procento lidí a ty procenta narostou jenom tehdy, když prostě lidi nepřijdou k volbám. Jo? Takže chodit k volbám a starat se o to, co se tady děje. To je asi tak všechno. Děkuju.